já jsem se chtěla zeptat, nevím, jak je zase, asi je to, má na starosti pan tajemník, na webu města se na úřední desce objevilo takový dokument, který se jmenuje zveřejnění záměru prodeje. Město bylo požádáno o prodej pozemku parcelní číslo 125 KU Letky, který je rozdělen na pozemky 125/1-4. Byli jsme na to upozorněni, protože se nám to zdá trošičku zmatečné, protože jak jsem si to vyhledala v katastru, tak v té pozemek kolem předzahrádky u čísla popisného 429, což je ten dům vedle kolonky, je ten první. A jsou to pozemky, které jsme podávali loni. To nevím teďko. Tak je tam asi nějaká píska. Tak je tam asi vyměněné dokumenty, tak asi by to mělo zpět. Aby se nám nepřihlásili vlastníci, že to město prodává její pozemky. Teď už potom, až to můžeme uvěřit, samozřejmě. Díky, že se vydržel.